Nice. Kam reálně chci já jít? Asi sem. Ježíš, rozjetá hra. Proč to děláš? Chceš vtip. Uvědom se. Please, čepo, ježiš. Daj top 5 plus. Ok, jdu na to. Co jsi mi chcel to? Oh, yeah, just počkej, to je oko? Není, ne, no, nemá oči. Dej vin. Plus cashni. Jak jako uvědom se, co to znamená more? Co? Jako vrak ze Snake Cash, nevím, jak se tam vyslapil. Co si budeme jako? Čili já mám zasunou podložku na dvou místech. Jedna je pod stream deckem, překlikám na ty tlačítka, odjede ty podložky. A druhá je na místě, kde nic není prostě. Ale tam ta bílá mrtka z nějakého důvodu. Tady zruje, to už mám sluč všechno. Všechny p*** začne sprejovat, ne? Čum. Tady je pod stream deckem, že jo? Jak na něho klikám. A pak je tady prostě. Proč to tady je? Tam nic neleží. Dobrý timing. Zkusí ji umít. Kamo, ale... Proč to... Proč to tam mám, když se tam nic neděje na tom místě? Na to místo se nic nepokládá, na to se nešáhá nic. Proč se to objevuje jenom tam, chápeš? Prach? A to není prach. Prach jsou takový písečky. Please, sorry, že rotuju nuly. Sorry, že rotuju, sorry, sorry. Omlouvám se. Jsem nejhorší hráč. Měl jsem možná popnout jednoho, vole, toho. Chili Chuck Splash. Nechte mě, prosím. Tady je actually docela dobrý spot. Pápo koška, co kurva? Já s tím by, já to mám ale. Jestli nebudu nějak unlucky a zajebu nějaký refresh, tak můžu vyhrát tu náru. Uf.
mi vydáje, ale tohle hru, no. Kamaráde, mě by zajímalo nějaká statistika, kolik lidí má tenhle skin. Já jsem ten skin legit nikdy snad neviděl ve hře, píčo. A už 2,5 roku nebyl v shopu prostě. To legit už musí být rare tento skin. A už podle mě ani nebude. Počkej. Kámo, ale Lione, tam na tom místě nic není, tam není klávesnice, tam si nedávám ruku nic, jak může padat tam. Počkej, musím protrát do srdu. Jsem tam skočil, ne? Tak teď jsem se toho nebál, ale co, já jsem si kopal. Tak a pojďme jeden splash, jak budu rotovat. A počkej, abych mohl usnout ten pet, co? Ať se našetřím do movingy. Dobrá šipka do zóny. Může bych někde dal kill? Je někdo low? S továmkou to nepůjde tak, jak s tím Skarem, vole. Ještě někdo hypednul, ne? Teď tady vyletí někdo. Zleva? Kam letí tady milion lidí, kde jsou? Jde dolů a já vezmu na pet. Pak popru papričku, abych vyjde rychle. Tisící kve. Tak teď hlavně nedoj... ten pet. Já toto nahytuju. Počkej, co? Já ty vlastně dáváš pick, jak jsem... Já jsem si myslel, že dám pick, jak jsem za 50. Zasek v season 3. Dobrý, tady mě snad nemá kdo bloknout, ne? Kam se mě někdo blokne, mě hodně. Kurva, jsem vysoká, jak se mě. Hej, hop. Nebude free hold, ne? Když to půjde nahoru, tak jsem to hrál. Já jsem jako jedinej dole. JAJ! Co? Mě prostě...
jak se na nějaký Čech omylám.